Milost vám a pokoj od Boha Otče našeho i Pána Ježíše Krista. Sestry a bratři, vítejte na bohoslužbách první neděle po Velikonocích. Neděle, které se říká Bílá a která v evangelickém liturgickém kalendáři se nazývá latinsky quasi modo geniti. To je volně přeloženo jako novorozené děti. Vzkříšení Kristovo vneslo do našeho světa nové světlo. V jeho světle je i nový, i náš život. Být jako novorozené děti, to nám otvírá novou perspektivu. Můžeme dále růst a rozvíjet se k Božímu obrazu a stávat se stále více Božími dětmi. Společně zaspíváme píseň číslo 637. Děti mohou odejít do nedělní školy. Pane Bože, ty jsi k nám poslal svého syna, Pána Ježíše, abychom věděli, že u tebe máme pomoc a záchranu. To si i dnes připomínáme a radujeme se z toho. Ty jsi v něm trpící zbavoval trápení, abychom i my ve svém trápení měli naději na záchranu. Ty jsi v něm přemohl smrt, abychom i my ve své smrti nepřestávali věřit tobě a nebyli bez pomoci a potěšení. Nikoho, kdo k Pánu Ježíši přešel se svým trápením, si neodmítl. Také my, Pane Bože, přicházíme se svými trápeními a s tím, co nás bolí a čeho se bojíme. Prosíme tě,
abys tu byl s námi a svým slovem nás těšil a pomáhal nám. Amen. Poslyšte čtení z knihy Matouše, z Evangelia podle Matouše, kapitola 21, verše 34 až 46. Když se přiblížil čas vinobraní, poslal své služebníky k vinařům, aby převzali jeho díl úrody. Ale vinaři jeho služebníky chytili, jednoho zbili, druhého zabili, dalšího ukamenovali. Znovu poslal jiné služebníky, a to více než předtím, a naložili s nimi právě tak. Nakonec k nim poslal svého syna. Řekl si, na mého syna budou mít přece ohled. Když však vinaři shlédli syna, řekli si mezi sebou, to je dědic, pojďte, zabijeme ho a dědictví připadne nám. Chytili ho, vyvlekli ven z vinice a zabili. Když nyní přijde pán vinice, co udělá těm vinařům? Řekli mu, zlé bez milosti zahubí a vinici pronajme jiným vinařům, kteří mu budou odvádět výnos v určený čas. Ježíš jim řekl, což jste nikdy nečetli v písmech, kámen, který stavitelé zavrhli, stal se kamenem úhelným. Hospodin to učinil a je to podivuhodné v našich očích? Proto vám pravím, že vám Boží království bude odňato a bude dáno národu, který ponese jeho ovoce. Kdo padne na ten kámen, roztříští se a na koho on padne, toho rozdrtí. Když slyšeli velekněží a farizeové tato podobenství, poznali, že mluví o nich. Hleděli se ho zmocnit, ale báli se zástupů, protože ty ho měli za proroka. Tolik slov čtení, budeme zpívat píseň číslo 609.
na který bude i napsáno dnešní kázání, zapsáno v 1. listu Petrově, v 2. kapitole, ve verši 4. až 9. Přicházíte tedy k němu, kameni živému, jenž od lidí byl zavržen, ale před Bohem je vyvolený a vzácný. I vy buďte živými kameny, z nichž se staví duchovní dům, abyste byli svatým kněžstvem a přinášeli duchovní oběti, milé Bohu, pro Ježíše Krista. Neboť v písmu stojí, hle, kladu na Sionu kámen, vyvolený, úhelný, vzácný, kdo v něj věří, nebude zahanben. Vám, kteří věříte, je vzácný, ale nevěřícím je to kámen, který stavitelé zavrhli, ten se stal kamenem úhelným, ale i kamenem úrazu a skálou pádu. Oni přicházejí k pádu svým vzdorem proti slovu. K tomu také byli určeni. Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid náležející Bohu, abyste hlásali mocné skutky toho, kdo vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Tolik slov písma. Živý kámen. Na první poslech je to vskutku protimluv. Vždyť ve škole jsme se přece učili, že kámen je součást neživé přírody. Ale už jsme si možná zvykli, že Bible k nám hovoří v jinotajích a v podobenstvích, a tak si takový kámen zkusme představit. Bude jistě pevný a odolný proti větru a dešti, proti nejrůznějším otřesům, ale také bude trochu tvárný a poddajný, aby se mohl někdy poněkud přizpůsobit svému okolí. A bude se třeba i hýbat, vždyť valící se kameny, Rolling Stones, byly a jsou pěkně živé. Petr, učedník a podle nadpisu patrně i autor tohoto textu, sám je nomen omen pro pevnost a jistotu. Jméno Petr totiž znamená skála. A vyzývá i nás, abychom i my byli takoví, aby i z nás se dal vytvořit dům, stavba. Můžeme si to představit doslovně. Třeba když se na Všesokolském sletě v roce 2018 stavila na ploše živá pyramida. Každý tam měl své místo. Každý, kdo slíbil, že tam bude, přišel, protože bez něj by se stavba postavit nedala. Respektive nikoli v celé kráse a velikosti. A na každého se musel dát spolehnout. Spolehnout, že vydrží unést ostatní po celou dobu. Být součástí stavby je odpovědnost. Odpovědnost za sebe, ale i za ostatní. V té lidské pyramidě nebyli všichni stejně silní, velcí a odolní. Ale navzájem se doslova podpírali a pomáhali, až se povedl pěkný výsledek. Ale jako lidé většinou nestavíme lidské pyramidy. Naše lidské stavby chápeme spíše obrazně. Jistě za takové můžeme považovat třeba naši rodinu, svůj sbor, třídu ve škole, kolektiv v práci, sportovní či skautský oddíl, pěvecký kroužek. Tam všude a jistě v mnoha jiných stavbách sloužíme jako stavební jednotka. Někde je naše funkce náročnější, například když stojíme v základech té stavby, řídíme určitou skupinu lidí, máme ji na starosti. Někdy možná trochu méně důležitá, ale vždy na nás záleží, protože každý kámen je třeba. A pokud chybí, pak do stavby fouká, prší a začne se drolit a rozpadat. Nejdůležitějším kamenem v každé té stavbě je úhelný kámen.
Úhelný kámen sloužil k vyměřování půdorysu budovy. Když chtěli ve starověku na nějakém místě postavit budovu, museli nejprve vztyčit kůl nebo kámen, od tohoto kamene pak napnuli šňůru, na jejímž konci bylo nějaké dřevo, jímž se rylo do země. A tímto způsobem získali velké kružidlo. Někdo pak obešel kruh, jehož středem byl náš kámen a dřevem přivázaným na šňůře vyryl do země kružnici. Na kruhu pak záviselo další vyměřování, protože se do ní vkreslovaly geometrické obrazce, rýsovaly úhly a úhelný kámen byl nepostradatelný, protože se s jeho pomocí vyměřovaly úhly a byly pak v rohu budovy, kde se stýkaly dvě zdi. Čteme v dnešním textu, že tím kamenem, kamenem úhelným je Ježíš. Není možná vidět na první pohled, ale je tam. A představuje kámen, který možná vždy ne zcela dobře do každé stavby zapadá. Jako kámen se moc dobře nepřizpůsobuje svému okolí, naopak. Ostatní kameny se musí přizpůsobovat jemu. A není to pro každého vždycky jednoduché. Takové vzájemné obrušování a přizpůsobování v každém kolektivu může stát mnoho námahy, odříkání a kompromisů. Ten dělá něco jinak než já, ta se na mne vytahuje. A pak mne bude někdy stát mnoho sebezapření, abych se s takovým kolegou dokázal bavit a třeba řešit pracovní úkol. A nebo byl s ním třeba společně v jednom sboru. Ale stojí za to přizpůsobit se kameni, který jiní stavitelé zavrhli. Protože úhelný kámen má v každé stavbě jedinečnou funkci a ostatní kameny se mu prostě přizpůsobit musí. Právě jen. Každý z nás má takovou svou hodnotu. Představme si třeba surový diamant. Ten by třeba sám o sobě tak hodnotný nebyl, ale svou hodnotu zvyšuje vhodným opracováním, broušením a zpracováním. A stejně i my tímto opracováním, broušením svou hodnotu zvyšujeme. A zvyšujeme tím i hodnotu stavby, jejíž součástí jsme. Společenství, které takové broušení a přizpůsobování kamenů ustojí, je pak silnější a odolnější v budoucnu. Existují i samostatné kameny, takové, které nejsou součástí žádné stavby. Má to jistě i své výhody. Nemusím se nikomu přizpůsobovat, nemusím se obrušovat a ušetřím si tím mnoho nepříjemností a námahy. Mám svobodu. V africké savaně mám ale také velkou svobodu. Mohu jít, kam se mi zlíbí, v noci i ve dne, ale trochu riskuji, že mě sežere lev, kousne mě had, nebo mě někdo přepadne a zabije. Svoboda je důležitá, ale měla by k ní patřit také odpovědnost. Za sebe i za ostatní. To, že se mohu v naší zemi cítit bezpečně, mám velmi dobře dostupnou lékařskou péči, vysokou naději dožití, malou pravděpodobnost, že se nakazím například tetanem, spalničkami či tyfem, je dáno tím, že mám štěstí a jsem součástí stavby České republiky. Bude to na mne klást nějaké povinnosti, ale za to se budu moci cítit více bezpečně a budu moct možná klidněji spát. Cena za to se někomu může stát velká, někomu přiměřená. Ve stavbě naší země to znamená třeba placení daní, přizpůsobování se našim zákonům a nařízením, které se mi nemusí vždycky líbit, ale ve výsledku si řeknu možná, že klady převažují nad zápory. Že daně sice platit musím, ale zaplatí se z nich například policisté, kteří mě v nebezpečí ochrání, nebo zdravotníci, kteří mi pomohou zachránit život. A že třeba v rámci ochrany celku dám sebe i své děti očkovat, byť jsem sám zdravý a plný síly a infekce se nebojím. Je jistě možné namítnout, že jsou chvíle,
kdy další obrušování již příliš bolí a není dál možné. Že v některé naší stavbě, v nějakém kolektivu, do sebe kameny prostě nezapadnou. Co ale teď dělat? Máme takovou stavbu opustit? To většinou není vůbec jednoduché, ať se jedná o rodinu, o školu a tak dále. A budu mít možná vždycky pochybnosti, zda jsem volil dobře, zda jsem se sám neměl ještě více obrousit a přizpůsobit, či zda jsem v té stavbě skutečně našel ten úhelný kámen, ke kterému jsem se byl býval mohl přimknout. Snad je takový úhelný kámen v každé stavbě, v každém kolektivu. Jistě je, ale možná jsem jej neuměl najít. A kdo mi měl s tím hledáním pomoct? Nebo nikdo nebyl na blízku, aby mi ukázal, kde je Ježíš, kde je ten úhelný kámen, který celou tu stavbu zpevňuje a drží? Takové otázky mohou být někdy velmi neodbytné a velmi trýznivé. Věřím, že čím více staveb budeme součástí, tím větší šanci máme, že nám někdo pomůže s takovým hledáním. A když budu třeba muset nějakou stavbu skutečně opustit, protože do sebe kameny prostě nezapadnou, přes veškerou snahu, a ač by to byla stavba pro mne nejdražší, třeba i vlastní rodina, přeci jen si najde někdo, kdo mě v nějaké jiné stavbě podepře, abych někam nespadl. Že čím víc lidí okolo sebe budu mít, tím větší šanci mám, že mě někdo ukáže správný směr a na ten úhelný kámen, na Ježíše, mě nasměruje. Protože jste cení, je vás ve světě potřeba, jak je psáno v úvodním textu. Jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid náležející Bohu. Abyste hlásali mocné skutky toho, kdo vás povolal ze tmy do svého podivuhodného světla. Pane Bože, buď s námi ve chvíli, kdy se cítíme odvrženi ze společenství, kdy se cítíme sami, kdy si myslíme, že nás nemá nikdo rád, kdy si myslíme, že již nic nemá cenu, když jsme třeba ztratili práci, zanevřeli na nás děti nebo rodiče, nebo nejlepší přítel. Nechť se vždycky najde někdo, kdo nás v takových chvílích zvedne, podepře, dá nám deku a čaj na zahřátí a kdo nám ukáže, že přeci jen ještě naděje na zlepšení, na nový začátek. A kdo nám ukáže cestu k tobě. Amen. Budeme zpívat následující píseň. Thank you.
Za vedení bohoslužeb a službu kázáním děkujeme dnes bratru Vítku Jakoubkovi. Po bohoslužbách vás všechny zveme k setkání při kávě a čaji ve třetím patře v sále v Klimenské 18. V úterý je v našem kostele koncert pěveckého sboru Naši pěvci a naší varhanice Jiřiny Marešové. Začátek v 19.30. V pátek v 18 hodin se sejde mládež. Bohoslužby příští neděli začínají v 9.30 a povede je bratr farář Jonatan Hudec. Příští neděli po bohoslužbách jsme zváni na prohlídku aktuální výstavy v galerii Rudolfinum s komentářem bratra Petra Nedomy. Začátek je v 11 hodin. V příštím týdnu narozeniny oslaví sestra Jaroslava Součková a Božena a Zdeněk Hovorkovi. Přejeme jim vše dobré a vyprošujeme pro ně požehnání od Boha do dalších dnů. Dnešní sbírka je určena na potřeby našeho sboru a vykonáme ji nyní při zpěvu písně číslo 713. Prosbám, k přímluvným modlitbám se můžeme připojit společnou odpovědí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za všechny, kteří jsou postiženi válečnými konflikty. Na Ukrajině, v Sýrii, Jemenu, v Izraeli i jinde. Dej jim, prosíme, sílu snášet všechny válečné strasti, posiluje v jejich odhodlání a zapal v jejich srdcích plamének naděje. Pane, prosíme za lidi bez domova, za uprchlíky nebo lidi žijící na ulici. Dej jim najít bezpečné útočiště, kde bude postaráno o jejich potřeby a dej jim vidět paprsek naděje a sílu k dalšímu řešení jejich nelehké situace. Společně voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za naši planetu, těžce zkoušenou našimi zásahy do přirozeného koloběhu přírody, aby nám i nadále byla schopna dávat obživu a domov. Nechť ještě máme šanci zvrátit nepříznivý vývoj klimatu a naše děti a vnuci se budou moci radovat z přírodních krás a nebudou trpět nouzí o vodu, jídlo a nebudou je trápit teplotní extrémy. Dej nám prosím všem schopnost domluvit se na opatřeních,
nutných k nápravě. Společně voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme za nemocné a za jejich pečovatele. Dej jim sílu snášet utrpení a nechtě jim pomyšlení na tebe posilou. Prosíme tě i za ty, kterým někdo blízký navždy odešel, aby jejich truchlení nepohltilo, zůstaly jim jen dobré vzpomínky a aby se zase dokázali sami radovat ze života. Prosíme za naše rodiny, za vztahy mezi jejich členy i mezi přáteli a dej nám prosím dostatek trpělivosti a vzájemné tolerance při řešení sporů a dej, ať spolu dokážeme komunikovat napříč generacemi. Společně voláme, prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za vedení naší země, za politiky a vůbec za lidi na rozhodovacích pozicích. Dej jim moudrost, rozvahu, empatii a cit pro řešení problémů, které nejsou třeba mediálně vděčné a přesahují i několik volebních období, ale jejich řešením posunou naši zemi dále a mnoha lidem mohou usnadnit život. Prosíme také za tvou církev, za faráře a staršovstva, aby se uměli dobře starat o svá společenství a dokázali je vést po tvé cestě dál. Společně prosíme, prosíme tě, vyslyš nás. A Bože, prosíme, vyslyš i naše tiché osobní modlitby. A společně k tobě, Pane, voláme, jak jsi nás naučil, Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc, i sláva na věky. Amen. Slova poslání jsou zapsána u proroka Izajáše. Proto praví toto panovník Hospodin. Já to jsem, kdo za základ položil na Sionu kámen, kámen osvědčený, úhelný a drahý, základ nejpevnější. Kdo věří, nemusí spěchat. Za měřící šňůru beru právo, za olovnici spravedlnost. Lživé útočiště smete krupobytí a skrýše zaplaví vody. A přijměme požehnání. A pokoj Boží, kterýž převyšuje všeliký rozum, hájit ti bude srdcí našich, srdcí vašich i smyslů vašich v Kristu Ježíši. A společně zaspíváme píseň číslo 755.
Jenomže já si to otevřela. Chyba. Jenomže to, že...